Červená tady. A bílá. Ty vole, jsi materiál. Ne, jenom materiál. To mě tam vyskladní tři panáky. No, tak vám zdraví. Tak jo, čau. Kde je Maruška? Zavoláme všichni. Maruško! Tvůj otec je mrtvý a mu jenom sedí. Zamkneme tady kola, nebába jedině na taxíka. Když potom, hele, tamto je moje pivo. Byl jsi v Junáku? Ne. Taky temný chlopak. Hele, moje pivo.